Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou z 5. Začneme prvním cvičením, kde již máte přečtené zadání. Ano, děkuji, slyším. Přečti sloupce. Budeme číst sloupce, no, zase trochu obtížnějších slov. Pojďme si tato slova připravit za pomocí motýla. Takže toto slovo o třech písmenech najednou dokážeme přečíst. Nádech. JEL. A před toto slovo vložíme ještě jednu slabiku. ZA JEL. Výborně, jdeme dál. Krátké slovo, ale najednou. SEL. A přidáme slabiku. Vysel. Další. Jím. A přidáme slabiku dopředu. jím A ještě. Pil. Napil. Tak příprava a teď celé cvičení. Ano, přečti sloupce, budeme číst společně. Tak jdeme na to. Jel, zajel, vyjel. Druhý sloupeček. Sel, vysel zasel. Třetí. Jím. Nejím. Vyjím. A čtvrtý sloupec. Pil. Napil. ví. Celé cvičení jsme přečetli společně. Nyní je řada na vás, abyste si to nacvičili. Přerušte video, jednou, dvakrát přečtěte a vraťte se, ještě to procvičíme. Děkuji a jdeme na to procvičování. Tak pozor, bude vám to. Utíkat jel, zajel, vyjel. Vysel. Zasel. i Nejím. Vím. Pil. Napil. vypil. Výborně. Tak jste přečetli ještě jednou celé cvičení a dáme si ho ještě jednou. Ale zapsané pouze malými písmeny, tak abyste viděli obě dvě varianty cvičení, ale tentokrát to přečteme ne sloupce, ale řádky. Jdeme na to. Jel, sel, jím, pil. To jsou slova, která použijeme. Takže druhý řádek. Zajel. Ano, dupneme hlasem na první slabiku. Vysel. Nejím. Napil. Druhý sloupeček. Vyjel. Zasel, vím, vypil. Výborně. Takže já si myslím, že první cvičení jste velice dobře zvládli a můžete ho ještě někomu přečíst.